Jeden kůl už je hotový. Ale Kačenka tady furt leští a leští. Já jsem jí čisto. Pořádně. Co ty na to, Merlote? Ještě. Dobrý, jdu. Tak já už tady dávno připravená a ona ještě furt v boxe. Tak já už jedu na výšku, čau. Dneska to bude parádní, že jo, pane Kadar?